Já bych tady ještě chtěla přivítat paní učitelky, které naše děti vedly od 1. stupně. To je paní učitelka Martina Bozděchová, paní učitelka Věra Lajlíková, paní učitelka Zdena Švecová a paní učitelka Jitka Bromová. Nejdříve vychází 9A, které já děkuji tady ještě především za nádherný dárek vám rodičům a dětem. Zaskočili mě tak, že jsem nemohla chvíli dýchat. Děkuji vám. Ríša Šulc a Kačka Kortanová. Ríša Šulc odchází na gymnázium v České Lípě. Kačka Kortanová odchází na obchodní akademii do České Lípy. Přejeme jim hodně štěstí. Pojďte chytit. Dalšími vycházejícími je Adam Matela a Veronika Rabňáková. Veronika bude pokračovat na gymnáziu v České Lípě. Adam odchází do Liberce na střední průmyslovou školu elektrotechnickou. Jinak pokud jste byli na akademii, náš Harry Potter. Také i jim přeju hodně štěstí. Tereska Patočková a Tomáš Najbrk. Tereska odchází na střední uměleckou průmyslovou školu do Kamenického Šenova. Asi bude pokračovat ve sklářském rodu Patočku. A Tomáš Najbrk, velký sportovec, velký dobrák a velký srandista, odchází na střední odbornou školu TOS do Vansdorfu. Čiháková a Marek Skořepa. Áďa od začátku své školy ví, že bude na stavební školu a to se jí splnilo do Liberce. Marek Skořepa bude pokračovat na střední soukromé podnikatelské škole v České Lípě obor sportovní management. Přejeme i jim hodně štěstí. Jasmín Daxtany a Tadeáš Mačička. Jasmína odchází na Novoborské gymnázium. Tadeáš, stejně jako Jasmína, na Novoborské gymnázium, takže se budou potkávat i nadále. Přejeme jim hodně štěstí a úspěchů a Jasmíně hodně výtvarných úspěchů, protože výzdoba školy, to je víceméně její práce. Viktorka Bartošová a Filip Vyšín. Viktorka bude pokračovat na Novoborském gymnáziu a doufám, že se jí splní veškeré sny, které si přeje. A Filip Vyšín bude pokračovat na Novoborské střední škole obor design interiéru. Oběma přejeme hodně štěstí a zdaru, budou se potkávat v novém oboru na škole, když na každém jiném oboru. Hodně štěstí. Anička Hubáčková a Krištof Kolman. Anička odchází na střední průmyslovou školu stavební Roděčína, kde bude pokračovat ve šlépění svého bratra, který vystudoval tuto školu, a Krištof odchází na střední uměleckou průmyslovou školu do Šenova. Doufám, že tam jste rozběh.
přejeme všem hodně štěstí. Tereska Hrušková a Ondra Hrbáč. Tereska Hrušková odchází na Děčínskou obchodní akademii a je to velká sportovkyně, v loni vítězka 8. tříd v olympiádě. Ondra Hrbáč odchází na Novoborské gymnázium. Oběma přejeme hodně štěstí, ať se jim daří. Tereska Rybářová a Standa Koutný. Tereska, která odchází na Českolické gymnázium a Standa odchází na Novoborskou střední školu obor design interiéru. Tereska nám celé 4 roky uváděla krásně akademii. Standa sportovec, který nám přišel až z daleké Olomouce. Ale říkal, že tady je líp než v Olomouci. Hanka Holičková a Hanka bude pokračovat na Novoborském gymnáziu, kde bude pokračovat ve šlépě jejich své sestry a věříme, že se jí bude dařit. A Dylan pokračuje na střední soukromé podnikatelské škole v České Lípě, obor sportovní management. Přejeme mu ve sportu, ať se mu daří i v životě a Haničce také. A poslední dvojice z 9A je Týnka Hajková a Sapša Zahrádková. Týnka pokračuje na Novoborské střední škole, obor design interiéru a Sabina Zahrádková na střední zdravotnické škole v Rumburku. A já věřím, že ze Sabiny bude jedna z nejhodnějších zdravotních sestřiček u nás. Tak to byla 9A. Hodně štěstí, dobrý 9A, se vám daří. 8. třídy nám vychází Kája Horvátová a Nancy Kaletová. Kája odchází na obor kadeřnici a Nancy odchází na obor cukrář do České Lípy. Přejeme děvčatům hodně štěstí a věříme, že se naší školou se rádi podívají. Hodně štěstí, hodně se vám daří. Jako první přijde Majda Andašová, Klárka Veslová a Michal Šimánek. Majda odchází na Euroškolu do České Lípy obor cestovní ruch. Klárka Veslová bude pokračovat na gymnáziu v Novém Boru a Michal Šimánek na strojní průmyslovce v České Lípě. A Filip Turko. Tenča odchází na střední školu do Monsdorfu, obor České. Rostka bude pokračovat na umělecko-průmyslové škole grafického designu v Jablonci a Filip Turko odchází na Euroškolu. Natka Blavírová, Karolínka Mikodýmová a Filip Janík. Natka i Kája jdou studovat do Rumburku na zdravotní střední školu, obor zdravotní asistent a Filip bude pokračovat na stavební průmyslovce v Liberci.
Oba budou pokračovat na gymnáziu, Deli Liberci na gymnáziu FX Šáby a Kuba na gymnáziu Nové Pole. Nátka Nikodýmová a Maxim Zajc. Nátka odchází do Šluknova studovat na střední škole obor bezpečnostní služby a Max odchází na gymnázium do Nového Boru. Andrea Hoffmanová, Kapča Lupojenová a Matěj Vosáho. Andrea bude studovat na střední škole ve Vansdorfu, obor cestovní ruch. Gabča bude pokračovat na Technickém liceu České Lípě a Matěj Vosáho na strojní průmyslovce v České Lípě. Hajka Hladíková, Míča Kařísková a Matěj Kouřil. Hajka bude studovat na Vansdorfu na střední škole obor masér. Míča odchází na střední školu do Vysokého nad Jezerou obor lakírník a Matěj bude studovat na Euroškole v České Lípě bezpečnostní služby. Já bych taky se chtěla rozloučit a poděkovat rodičům za podporu. Předávám paní Čelce Šolcové. Děkuji. Dača bude studovat na střední zdravotní školu do Děčína a Matěj na učiliště do České Lípy, je to budoucí strojní mechanik. Nátka Kučerová půjde studovat na střední odbornou školu civilního letectví v Praze Bruzini, obor ekonomika a podnikání. Tomáš Dvořák půjde studovat do Šluknova bezpečnostní právní činnost a Andrejka Jandošová na střední zdravotní školu do Děčína. Jana Hocková půjde studovat na obchodní akademii a střední pedagogickou školu do Berouna, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. A Honza Krupáček do Kamenického Šenova na uměleckou průmyslovou školu, design světelných objektů. Týna Strejčková je budoucí kuchařka, půjde studovat do Litoměřic na školu Pohoda. A Kuba Jaroš bude studovat na průmyslové škole v České Lípě, obor mechatronika. Sofie Čeňková půjde studovat do
obor design interiéru a Štěpánka Milančíková do Kamenického Šenova na umělecko-průmyslovou školu, užitou malbou. Bára Husáková bude studovat také v Kamenickém Šenově na umělecko-průmyslové škole design světelných objektů. Martin Pelc bude studovat na gymnáziu v České Lípě a Mitka Zikišová také v České Lípě na Euroškole. Áďa Šinerová bude studovat na gymnáziu v České Lípě a Andrej Štovko v Liberci na střední škole obor záchranář. V Liberci na střední pedagogické škole, předškolní a mimoškolní pedagogiku. Ludva Táborský bude studovat v České Lípě na soukromé střední podnikatelské škole obor ekonomika a podnikání. A Lída Karková na umělecko-průmyslové škole v Kamenickém Šenově bude studovat užitou malbu. A Pepa na průmyslové dopravní škole v Praze, provoz a ekonomika dopravy. Lucka Rálišová a Kuba Žák. Lucka bude studovat ve Šluknově bezpečnostně právní činnost a Kuba v Liberci na stavební průmyslovce obor architektura a konstrukce pozemních staveb. Vážení rodiče, já ještě jednou děkuji. Chtěla bych poděkovat paní ředitelce, kterou teď chtěla jsem pozvat ještě za všechno, co pro nás dělala, nejen pro 9. třídy, ale pro všechny. Chtěla bych sem pozvat paní učitelky z prvního stupně, které vaše děti naučily číst, psát a počítat. Takže paní Štěpánka Buzdichová, paní učitelka Rajnichová, paní učitelka Šťástová, paní učitelka Bramová, paní učitelka Švecová a paní učitelka Podravý. Takže ještě jednou moc děkujeme, že dáme velkou zkratovou.